Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. No a dneska jsem si pro vás připravil, tak jsem to nazval jako šok, z turnaje kandidátů, který se hrál v Amsterdamu v roce 1956. Tak šok, on to, tak byl to šok, no, ne nějaký úplně klíčový z hlediska toho turnaje, ale přece jenom byl. Je to taková památná partie druhého kola mezi Tigranem Petrosianem a Davidem Jonovičem Bronštajnem. Tak, než se na tu partii podíváme, malinko si řekneme o tom turnaji kandidátů v tom roce 1956. V těch letech hrál výborně Vasilij Smyslov, však možná víte sami, že on se pak stal v roce 1957 mistr světa, v roce 1954 hrál Botvinnikem ten zápas 12-12. Myslím si, že v tomto období přece jenom ten Smyslov hraje ty šachy nejlépe na světě. Tam bych ho řadil i výše než Botvinnika. Tady tento časový úsek, mimochodem Smyslov právě ten turnaj vyhrál, když udělal 11,5 bodu z 18 partií, prohrál jenom jednu jedinou partii, tehdy s Borisem Spasským, jo, který byl velice mladý, a jinak neprohrál ani jednu partii, no a vyhrál o bod a půl před Paulem Keresem, který měl 10 bodů. Paul Keres, já jsem o tom přemýšlel, když jsem psal tady ten článek, tak on samozřejmě to se jako ví a tak dále, jo, ještě druhý, ale opravdu měl strašnou smůlu v tom, že on hrál prostě stále stabilně, výborně. Bohužel nikdy nebyl nějaký moment v jeho kariéře, že by nějak se prostě neuvěřitelně vyšvihl, třeba jak se to právě podařilo Smyslovovi, nebo Talovi, Petrosianovi a tak dále. Prostě měl tu smůlu, že byl prostě druhý, i tady byl druhý, právě za tím Smyslovem, ale teda o bod a půl, jo, což je docela velký rozdíl. Třetí až sedmé místo dělili Spasský, Petrosian, Bronštejn a Geller, mimochodem vynikající hráči. A já jsem ještě zapomněl tady k právě Laszlo Szabo. Jo, to není to tak známé jméno, maďarský velmistr, ale on hrál výborně a jednou dobou opravdu patřil mezi světovou elitu. No, na osmém místě skončil náš tehdy československý velmistr doktor Miroslav Filip, který měl 8 bodů. Mimochodem si myslím, že Miroslav Filip je tak trošku, jak bych to řekl, taková zanedbaná postava naší šachové historie. On hrál přitom výborně, měl fantastické výsledky, však on hrával tady ty turnaje kandidátů, jo, kdo to jiný dokázal, a patřil prostě mezi úplnou elitu. No, na devátém místě skončil Oskar Pano, který měl taky 8 bodů, no a poslední skončil Herman Pilník, který měl 5 bodů. Jo. Ti poslední dva hráči, to jsem říkal, byli z Argentiny. Jinak samozřejmě dominoval Sovětský svaz a pak Maďarsko, to byl ten Laszlo Szabo, a Československo, to znamená, vidíte, že ten východní blok a hlavně samozřejmě Sovětský svaz byl naprosto dominantní. Nicméně, to byl rok 1956, no a víte, kdo už začal vystrkovat růžky v uvozovkách v roce 1956, jo, jeden borec, tam je si daleko v Americe. Tak, no a teďka my se podíváme na tu partii, já tady si jenom zaklapnu ten druhý počítač, já jsem to samozřejmě četl a to nepamatoval, ty přesné výsledky toho turnaje, myslím, kdokoliv měl bodů. No a pojďme teďka na tu partii mezi Petrosianem, Tigranem, Bronštejnem, Davidem Jonovičem. Pojďme na to. Tak, Tigran hrál C4, on hrával docela rád tady k C4. Někdy samozřejmě hrál D4, on to různě střídal, ale hrával zavřené hry, v podstatě výhradně. Tak, no a vidíte, že tady toto je anglická. A teďka po D4 zahrál černý D6. Tady samozřejmě taková jedna z těch hlavních variant je sebrat na D4, jo, zahrát sebre D4, jezdec bere D4, tedy a máme takovou tu jednu z těch klasických tábí, kterou třeba já osobně velice rád hraju těma bílýma. Tak, on zahrál D6, D6 je zajímavý tah, no a tady principiálně teďka zahrá D5, což je takzvaná jugoslávská varianta, královské indické, tady pokuň A5. Tigran to později hrál bílýma i černýma, tady tuto pozici. Je to velice bohatá potom hra, kde černý se snaží prosadit A6, B5, potom někdy E5, respektive E6 a tak dále. Tady v každém případě si musíme uvědomit, že hrál s Davidem Bronštejnem. David Bronštejn, jo, nebo přesně David Janovič Bronštejn, to byl mimořádný šachista, víte sami, v roce 1951 remizoval ten zápas o mistra světa s Botvinnikem 12-12, kde ale byl lepším hráčem v tom zápase. A víte sami, že v té 23. partii teda ten Botvinnik vyhrál tu
velice známou koncovku na dvojici střelců, no a tím vyrovnal stav, no a udržel titul, protože v té 24. partii tam už prostě Bronštejn byl už jako ložený v úvodovkách, tu partii se hrál slabě, no a skončilo to 12-12. Hrál výborně, byl to vynikající taktik, skvěle cítil dynamiku, hrál perfektně právě tu královskou indickou. Na tato partii taky střet vlastně dvou úplně odlišných stylů, zatímco ten Bronštejn byl prostě takový šachový brutál, tak naopak Tigran byl takový hasič, který tam hasil každou jiskru, různé prostě akce, zatímco ten David to tam celé podpaloval, celou tu šachovnici. Tak, no a tady právě i z toho důvodu on zahrál Debre C5, určitě, on měl velký respekt, bylo to druhé kolo, sebral na C5, jde do této symetrie. Třelec E3, no a už v té době se vědělo, že nejsilnější tah v této pozici je dáma A5. Jo, pokryt si teďka toho pěšce na C5, zahrát pak věž D8 a tak dále. Ta pozice je zhruba v rovnováze. No ale tady zahrál černý, to je novinka, zahrál jezdec D7. Jo. To hrál poprvé, v té době to byla novinka, ale ten tah moc dobrý není. On sice nevypadá jako špatně, protože rozehrává toho střelce na G7, ale jak uvidíme, moc dobré to není. No a hned ten Petrosian to vyhmátl následujícím tahem, kdy zahrál dáma C1 s vykřičníkem. To je silný tah, dívejte se. Jedna idea je, že může samozřejmě zahrát střelec H6 a vyměnit tady toho velmi silného královsko-indického střelce. Druhá, ale taky důležitá idea je zahrát věž D1, kde ta věžka bude na tom jediném volném sloupci tlačit na pozici černého. A tady zahrál černý kůň D4, to je sporné rozhodnutí, ale už je ta pozice trošku nepříjemná, protože není moc jasné, jak má vyvinout toho střelce na C8. Samozřejmě B6 se hrát nechce, jo, protože strašně oslabuje tady tu diagonálu. Ale to kůň D4 přijít nemělo, jo, protože přišlo věž D1, no a teďka ten jezdec visí, vidíte sami, jo, tam visí, protože ten bílý tam je třikrát, tak on musí E5. Takhle, mohl by samozřejmě ustoupit, ale tak to by ztratil dva tahy, že jo. Mohl vzít na F3, ale tady se podívejte, že postřelec bere F3, to je katastrofická pozice, naprosto. Jo, tady není vůbec šance nějak rozumně vyvinout to dámské křídlo, teď hned hrozí střelec bere C5, kvůli té vazbě potom té sloupci, toto je prostě tragédie. Takže tady samozřejmě zahrál Bronštejn E5. Na právě David Janovič byl přesně ten typ hráče, který moc neřešil nějaké slabiny a tak dále, hledal tam dynamiku, ale tady konkrétně ta slabina, to slabé pole na D5 je docela fatální, však uvidíte sami. Tak, přišlo střelec H6 se křičníkem, jo, plán je jednoduchý, on chce vyměnit ty černopole střelce a zahnat toho, pardon, to jsem teďka nechtěl, zahnat toho jezdce tahem E3. Někdo by mohl říct si, a není to škoda, jako měnit mu toho střelce, když je jakoby špatný, ne, absolutně ne, protože podívejte se, co s tím střelcem na E3, jo, on vlastně zavazí, on tam vůbec nehraje, takže střelec H6 je silný, tak přišlo dáma A5, střelec bere, král bere. A teďka pozor, v šachu musíme být vždycky pozorní, teďka ne E3, pro dáma bere C3, bacha na to, jo, tam jsou pak vidle na E2. A tady by samozřejmě byl černý happy, jo, má dobrou koncovku. Tak právě proto tady Tigran zahrál král H1, jo. Typický profilaktický tah, mimochodem na to byl právě Tigran, velký mistr. Tak on zahrál věž B8, jako co má tady černý dělat? On potřebuje nějak vyřešit to dámské křídlo, jo, nemůže samozřejmě věčně tady hrát s těma zaspanýma figurkama, tak zahrál věž B8. Víte se, kdyby tady zahrál kuň bere F3, tak tady jde to vzít střelcem určitě, ale ještě silnější je to vzít pěšcem. A s tou dírou na D5 s těma nevyvinutýma figurkama, ta pozice je katastrofální, jo, bílý plánuje dáma E3, může F4 potom a tak dále a hrůza, děs a hrůza. Tak proto on zahrál věž B8, přišlo kuň D2, samozřejmě, no a E3. A teďka se podívejte, typický Tigran Petrosian, mimochodem pokud profilaktika není silná stránka vaše, tak určitě se podívejte na jeho partie. Tady je jasné tahem A6, on se zahrál B5, prostě chce hledat protihru, že jo, tak nic takového A4. Teď zahrál H5, jako s tím, že by možná mohl jako H4, věž H8, prostě tady hledat nějakou hru. Ne, ne, H4, jo, jenom si všimněte, jak Tigran důsledně omezuje všechny možné akce toho černého, že? Jak na tom dámském křídle, tak i na tom královském. Je to úplně typické pro jeho styl a mimochodem to je velmi nepříjemný styl, jo. Já jsem ho s velkou chutí přebral do svého arzenálu, jo, protože to je
To je paráda takhle hrát šachy, když nedáte soupeři žádnou možnost k aktivní hře. Tak no a tady zahrál černý F5, neměl to hrát, ale tady už babo rať, protože dobrá otázka je, tak co má hrát, jo, to je těžké teďka, jo. Vidíte sami, obrovský prostě strategický dopad má tady ten tah C5, E5, protože tu je strašná díra na tom D5. Zatímco já si kryju to pole D4, tak mám prostě to pole D5. Z toho hlediska prostě ta pozice je méně cenná. Pro toho černého nechci říct, že je prohraná, ale je těžká. Je velmi těžká právě kvůli té díře. No a Bronštejn byl ještě naladěný prostě agresivně, no a zahrál F5, ale to jenom oslabuje tu pozici, protože podobný postup, kde odhalujete přece jenom trochu toho krále, je nutno, aby to bylo strategicky podpořeno. Tady to vůbec není, jo. Ty figury prostě stojí blbě tomu černému. Tak přišlo kůň D5, král H7, B3, vidíte, pomalinku v pohodě si utahuje tu pozici, no a kůň F3 s vykřičníkem. Zaměřuje se už na ty slabiny, teďka konkrétně na ten bod E5, chce zahrát dáma B2, anebo dáma C3 a sebrat toho pěšce na E5. Tak proto tady zahrál černý rychle dáma D8 a spěchá tou dámou do obrany. Kdyby přišlo E4, je tu pěkná varianta, přijde kůň G5 šach, že musí vzít. A teďka samozřejmě plánujeme zahrát dáma B2. Jenom jsem si všiml, že mi tak nějak trošku blbne tady ten počítač tady s tím z tohoto hlediska. Dáma B2 s dalším kůň F6 šach. Jo? Já tady ty šipky takhle udělám. Jo? Takže on jde dáma D8, přijde kůň F6, no a teďka ještě nejlepší věc, co tu je, věžba F6, dvě jde se, kdyby ustoupil králem, tak po dáma C3, to je konec prostě, jo. Tady si ještě podívejte, že ta věžka tady grengenuje toho koně a tu dámu. Tak, a když zahraje G bere F6, přijde dáma bere F6, teda když zahraje G, když to vezme na F6, jo, ale to je špatně, jo, to je kvalita méně, jo, má sice pěšce, ale zase, jo, tady jde o ty figury. Jo, ty figury jsou, kdyby třeba kuň byl na E5, střelec na D3, tak třeba jo, ale takhle s těma figurama to je úplně špatně. Tak, takže tady zahrál dáma D8, přišlo dáma C3 velmi hezky, no a dáma H8, jo, kryje si toho pěšce na E5. Kdyby zahrál E4, přijde kuň E5, musí vzít, že jo. A teďka vidíte, že visí věžka na B8. Jak mimochodem katastrofální pozice. Teďka kuň B6, samozřejmě. Jo, využíváme takové malé taktiky, že kdyby to sebral, tak tam visí věž. Na kůně 8, věž D6, nebo i A5, tu je samozřejmě silný tah. Jo, toto je prostě 1-0, to je úplný údus. Vidíte sami, jo, naprostý údus. Jo. Tak, takže tady teda proto zahrál ten černý, zahrál dáma H8. A tady Petrosian zahrál další výborný strategický tah, ale opravdu skvělý, zahrál E4 s vykřičníkem. Jo, další přesný strategický zásah. Černý nemá vývy, na bílý se zaměřuje na pěšce E5. Jeho plán tu je úplně jednoduchý, zahrát věž E1, dobrat na F5 a pak vidíte sebrat toho pěšce na E5. To tady je teďka největší slabina, je ten pěšec E5. Takže proto on to sebral. Vyjde se, kdyby zahrál F4, tak by přišlo kuň G5. Mimochodem jsou tu i jiné tahy, on to může i vzít třeba na F4. Ale přišlo by například kuň G5, F bere G3, F bere G3 s dalším věž F1. Vidíte sami, že konec, protože ten černý s tím nevyvinutým dámským křídlem nemá vůbec šanci, samozřejmě ještě proti tomu jezdci na D5, který tu má prostě ohromnou sílu. Tak, takže on zahrál F bere E4, kůň D2, a tady samozřejmě Petrosian si dobře spočítal, že kdyby přišlo věž bere F2, přijde věž F1, věž bere F1, věž bere F1, dáma G7, kuň bere E4 a 1-0. Jo, s úplně snadnou výhrou. Tady k černým a pěšce víc, to je pravda, ale naprostý kolaps, jo, jenom ukážu. Například bílý chce zahrát kuň D6, dalším věž F7, jo, on tím koněm z E6 musí hlídat pole G5, musí hlídat pole F6, to je úplně konec, jo, protože ten bílý má ty figury naprosto dominantní. Tak, takže on zahrál dáma G7, přišlo kuň bere E4, věž D2, A5, jo, vidíte, tak pomalinku, no a tady zahrál teďka samozřejmě se výborně Petrosian B4 s křišníkem, jo. Krok za krokem bílý utahuje pověstné strategické šrouby, no a nyní Tigran odhaluje slabé dámské křídlo černého. Pozice je samozřejmě strategicky 1-0. Dívejte se, někdo by mohl říct, no ale on má tady, k toho koně má, ano, přesně tak, ale to je jenom jeden jediný kůň, to je jenom jedna figura. Tomu bílému ty ostatní figury hrají výborně. Tak, takže B4 vlastně už je ten definitivní nápor. Otevírá to dámské křídlo a zaměřuje se na to dámské křídlo. Tak, on zahrál jezdec F5, kuň D4,
No a tady píšu, že asi party definitivně David Jonovič odepsal, no Bůh ví, kdy ho už odepsal, jo. Je to naprosto katastrofálně, ještě s tak silným hráčem, že jo. No a tady prostě mu nezbylo nic jináčího, než jenom takhle kákat tím koněm. Jo, vidíte sami, jo, to je tak odporná pozice, prostě nic nemůže, jo, tímto koněm nikam nemůže. Střelce si tím pádem nevyvinete, nemůžete B6, jo, nemůžete nic prostě tady v této pozici, musí hlídat ještě tady ty díry, co má, jo, musí hlídat nějaký jezdec G5, prostě to je konec, jo, tak on tady tak prostě skáče koněm a dokážu si živě představit, jak se tvářil, nebo tvářil, prostě jak se cítil u té partie, tak, to je lépe řečeno, jak si říkal asi, já jsem to zahrál jak malej Lojza, jo, prostě úplně, prostě katastrofálně a on prostě bílý úplně lehce vyhraje. Tak teďka zahrál dáma D6, proč ne, ale mohl zahrát úplně jednoduše. Dívejte se, když se takhle zaměřil na toho pěšce B7, tak tady mohl určitě Petrosian teď zahrát jednoduše kůň E7. A když přijde kůň F5, tam nic lepšího není, on to sebere, samozřejmě sebere. Nastojí úplně na výhru, mimochodem, podle stroje, to je celkem kuriozita, jak jsem se díval, tak tady dává už plus 7 bílému, jo, ale jasně, že bílý stojí úplně na výhru, ale plus 7, to je docela drsné, že jo. No a teďka nejde věž bere C4 pro věž bere D7, dáma bere D7, šach a mat. Dokonce můžeme dát mat i z G5, jo, z F6 nebo G5. Tak, takže přišlo dáma D6, no tady Bronštejn zase skočil tím koněm, jak on furt skákal buď na C6 nebo F5. A tady my jsme to nazvali šokem toho turnaje, no tady to je neuvěřitelné, si jenom představte, že teďka zahrál Petrosian kuň G5, pokud bere D6 se vzdal. Ta partie končí takovým způsobem, jo. A sám, jak píše velký Tigrán, je tragikomické tady to přehlédnutí také v tom, že bílý přehlíží úder jediné figury, která vlastně hrála, která hraje, jo, jenom ten kůň tady furt skákal na C6, D4, teďka na F5, no on přehlédl dámu. Prostě přehledl dámu, přišlo kuň bere D6 a je to. Já stejně mám srandu, že se dějí věci i mezi nebem a nebem. Jo? Jak se říká mezi nebem a zemí, tak toto je mezi nebem a nebem. A i tak velký hráč, jako byl Tigran Petrosian, nechal stát jednotahově dámu. Vidíte sami, jo. Pozici, kde je asi plus 6, kde prostě stojí úplně, ale úplně na výhru. Dobrá otázka by mohla znít, jako, jak je to možné, jako, co se stalo, jako, je nějaké vysvětlení na to. Já bych řekl čistě statisticky, jako v úvodovkách. Každému z nás se určitě stane, nebo mně se to taky stalo, že prostě udělá takovou nějakou totální prostě, ale ne jako, že přehlídne třeba dvou, ale jedno, prostě vysí mu figura a neuhne. A třeba má ještě dost času. Není to nějaké vrcholné časové tísně, to ten Petrosian rozhodně nebyl, jo. Je to tak prostě, tak to někdy je, jo. Takový zkrat, jo, takový prostě, jo, takové zatmění, jo, takový úplný ten, taková ta naprostá slepota se prostě může stát, mě se taky stalo, třeba takhle jsem nechal stát věž, jo, jednotahově úplně, soupeř mi napadl věž, já jsem vůbec nevěděl, že mi visí a sebral mi a bylo po partii. Viděli jste třeba, když jsem vám ukazoval ty partie, jo, jak jsme hráli ten zápas, nový bor tehdy, s Pardubicemi, tak tam Zbyněk Hráček nechal úplně podobně takhle stát dámu, jak to teď tady udělal ten Tigran Petrosian. Takže vidíte sami, i takové věci se dějí, jo, i toto je součást šachu a pokud se vám někdy náhodou stala nějaká taková věc, tak si můžete říct, že i tak velký šachista, jako byl Tigran Petrosian, prostě přehlídl takový úder, jo, nebo úder, no to je blbě řečeno úder, jo, prostě přehlídl a ještě v takové pozici, jo, v úplně vyhrané pozici. Je docela možné, že ztratil nějak koncentraci a nějak prostě už, je to docela možné teďka, když o tom přemýšlím, že on tu partii úplně odepsal, že už to prostě, možná se divil, že to ještě hraje, jo, že to ještě hraje ten Bronštejn, jo, že už to nevzdal, jo, takovou prostě úplně totálně zoufalou pozici. A možná tím, jak byl úplně vyvedený z koncentrace, díky tomuto, tak prostě nastavil dámu, no, nechali tam stát. Pokud třeba víte nějaké informace o této party, něco jste četli, něco jste zaznamenali, tak já budu jenom rád, když mi to okomentujete, když něco napíšete, budu velmi rád. Mě nesmírně zajímá šachová historie a nejenom Bobbyho Fischera, prostě celkově, jo, to je úplně jedno. Takže vždycky se velmi rád něco dovím a budu jenom rád, když mi tady dáte nějaké echo. Tak, takže vidíte, i takové věci se děly. Takové věci se určitě dějí a i budou dít. A i v tom je to kouzlo a krása šachu. Tak já moc děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.